Milé děti, krásně si lehněte, zavřete očička a poslouchejte dnešní pohádku. Dnešní pohádka je o Budulínkovi. Žila jednou jedna babička a dědeček a ti měli svého Budulínka. Každý den chodívali do práce a Budulínek zůstával doma sám. Babička mu pokaždé říkávala: buď hodný, Budulínku, hezky si hraj a nikomu neotevírej. Navařila jsem ti hodně hrášku, ten máš přeci ze všeho nejraději. Dala jsem ti ho do pece. Budulínek si hrál, jak mu babička nařídila, a když na něj přišel hlad, otevřel pec a s chutí se pustil do hrášku. V tu chvíli přišla liška Ryšavá a Budulínka prosila: Budulínku, dej mi trochu hrášku, povozím tě na ocásku. Budulínek lišce dát nechtěl, ale liška ho tuze prosila: Budulínku, dej mi trochu hrášku, povozím tě na ocásku. Pojedeme po lavici, pojedeme po světnici. Protože se Budulínek najedl dosyta a ještě mu něco zbylo, lišce otevřel přistrčilý talíř a povídá: tady máš a jes. Liška hrášek snědla, Budulínka vzala na ocásek a vozila ho po lavici. Vozila ho po světnici, poté s ním vyběhla do silnici, ze silnice do polí, z polí do lesa a tam šup do liščí nory. Když babička s dědečkem přišli domů, Budulínek ve světnici nebyl. Marně ho hledali, ale Budulínka nikde nenašli. Babička plakala a neustále naříkala. Dědeček se na ní nemohl dívat, zval housličky, babičce dal bubínek a šli Budulínka hledat. Došli až do hustého lesa a tam uviděli liščí noru. Zdálo se jim, že tam slyší Budulínka plakat. Dědeček zbystřil, rychle naladil housličky, babička zase bubínek a oba začali hrát a zpívat písničku. Máme doma housličky a pěkný bubínek, jsou tam tři lištičky a náš Budulínek. Starou lišku to rozlobilo a proto mladé lišce řekla: jdi a vyřiď jim, ať přestanou hrát, žně bolí hlava. Mladá liška vystrčila ven hlavu, dědeček toho využil, chňaplý a strčil jí do pytle. S nadšením, že malou lišku chytili, hráli a zpívali. Máme doma housličky a pěkný bubínek, jsou tam dvě lištičky a náš Budulínek. To starou lišku velmi rozněvalo a poslala ven druhou lištičku. Jdi a vyřiď jim, ať přestanou hrát, že mě bolí hlava. Druhá lištička také vytáhla hlavu ven, dědeček neotál a šup s ní do pytle. A začali hrát po třetí. Máme doma housličky a pěkný bubínek, je tam jedna lištička a náš Budulínek. To už se liška rozhodla, že se půjde sama podívat, když se ani jedno z nezbedných dětí nevrátilo. Vystrčila hlavu z nory, dědeček jí čapnul a strčil jí do pytle. Ten zavázal a Budulínka vytáhl z nory ven. Ten byl uplakaný a slíbil dědečkovi a babičce, že už bude poslušný a nikomu otvírat nebude. Dědeček s babičkou byli tak šťastní, že mají svého Budulínka zpátky, že mu samou radostí odpustili. A jak si poradil děda s liškami? Hodil pytle na zem a liškám vypráštili jejich kožichy. Poté pytel rozvázal, lišky z něj vyskočily a velkou rychlostí utíkali pryč. Líbila se vám pohádka a chcete slyšet další? Tak dejte like, odběr a vyberte si, co si pustíte dál.